Posun do sağ. Trabalhou minus a slope. Vážili má 6. Utáhne 7 za roh. 63. Levá 4, středem 40. Pravá 5, utáhne 6 minus úzká. 40. Levá 6, pravý. 30. Pravá 2, 6 plus. 10, klouže levá 7. Váže levá 6 plus pravý. 22, levá 7. 101 přeskok. Do pravé 5 plus boom. 104. Levá 5 delší kolej, 6 předem. 20. Levá 7 plus odboč. Dlouhá. Aha. 60. Pravá 6 předem za roh, 31. Pravá 8 plus předem. 30. Levá 2 přes horizont. 40. Pravá 5, 60. Levá 7 pravý. 20, pravá 7 minus, 30, levá 5, 40, pravá 2, dlouhá, dlouhá, 60, levá 7, pravý. Váže horizont, 20, pravá 7, 151, 4, kolej pak dojí. Pravá 4, váže levá 302, levá 7 za sloup. 83 oči. Levá 5, 2, dlouhá, dlouhá, přes horizont kolej. 30, pravá 6, utáhne 7, minus bacha. 30, levá 7 za strom. Bacha, bričko. Ano. 181. Horizont, brzda dřív 30, pravá 7 delší. Váže levá 4. 122,4, levá 5 přes horizont a utáhne 7 minus delší kolej. 101. Horizont 30, pravá 6 a 5. Váže levá 2, utáhne 4 přes horizont 20, pravá 7 předem za horizont. 51. Horizont váže pravá 5, váže levá 2 delší 6 minus. Váže pravá 5 plus před horizont, váže levá 4 dlouhá, pič dlouhá, 82. Horizont, váže pravá 7 minus předem, váže levá 5 plus, váže pravá 5 přes horizont 20, levá 6 klouže a pravá 6 pravý kolej. 304. Pravá 7 minus a 6. 20, levá 3, utáhne 7 minus, 41, pravá 5 plus, přes horizont delší, hned levá 2 dlouhá, na horizont vpravo, 40, pravá 4 delší, utáhne, 71, pravá 5, 5 přes horizont, hned levá 5 plus, pravý, 52, levá 6 minus a utáhne bacha, váže pravá 4, hned levá 4, 80, levá 4, přes mot utáhne, váže pravá 9 za roh, bacha výjezd. 101. Levá 3 a pravá 2. 120. Pravá 3 minus, dlouhá moc. Utáhne 5 delší in. Váže hop a levá 6 minus značka. 102. Začka nejí. Do levé 4, 251 vlevo. Retardér. Pravá 6, levá 7. Pravá 5, dlouhá značky. Pravá 5, dlouhá značky. Na horizont 750. Levá 2 přes horizont. Váže pravá 4 značka a levá 3 značka. 102. Do levé 4 plus středem. Váže pravá 3 značka. 252 oči. Aha. Pravá 8 minus odboč boom. 30. Levá 3 utáhne klouže. 7 plus za roh. 50. Levá 7 plus za balík. 50 štěrk. Do pravé 7 minus delší. 20. Levá 7 plus odboč dlouhá.
Váže pravá 6, 80, levá 5 plus 60, levá 3 značka, 40 pravá 3 středem, 150 vlevo retarder, pravá 6, levá 7, pravá 5, 40, pravá 5 minus přes horizont, 60, pravá 3 značka 120, levá 2 značka 40, levá 4 plus 80, pravá 2 5 minus značka 60, pravá 4 značka 151 oči, horizont vpravo 72 4, levá 5 minus, utáhne 5 plus 50, retarder značky, pravá 6 váže levá 8 a pravá 7, 122, levá 6 minus, 60, pravá 4 utáhne, aha, 100, pravá 4 300, pravá 2 za horizont drž 70, levá 2, váže pravá 2 dlouhá přes horizont, 124, levá 5 plus bacha, 40, pravá 2 přes horizont dlouhá, bacha bič, utáhne 6 minus značka, 70, pravá 5 značka váže, levá 3, 4 přes horizont, 62, levá 8 minus 4, odbeč za tyč, a pravá 9 plus za tyč bacha, 32, pravá 5 plus za sloup a levá 5 kat, 50, levá 6 minus delší přes horizont, 62, do levé 4, váže brzda, pravá 5 značka úzká, váže pravá 6 za horizont, úzká moc, 60, levá 7 odboč, 80, pravá 3, 3 přes horizont, váže levá 6, váže pravá 3, 8 minus delší, váže levá 6 minus pravý středem, 100, levá 5 pravý středem, 62, levá 7 přes horizont odboč, hned horizont vpravo, 20 levá 6, 120, pravá 4 delší, 10 levá 7 za roh, 20, pravá 7 plus, váže pravá 7 za sloup široká, 182, levá 1, 50, horizont dolevé 5 minus bacha, 120, levá 4 plus přes horizont 80, pravá 2 dlouhá moc oči, utáhne 5 za značku 70, pravá 4 značka, jo, pravá 4 značka, 60, levá 4 za most, 100 vlevo retarder, pravá 7 minus, levá 7, pravá 5, 7 minus, levá 7, pravá 5, 121 oči, levá 7 plus, středem odboč široká, 253 oči, pravé 4 značka, váže levá 3 přes horizont pravý sumpu, 70, horizont hned pravá 4, 60 vlevo retarder, pravá 6, levá 7 minus sumpu, 40, pravá 3, 122, levá 2, utáhne 3 přes horizont, 50, levá 4 značka bacha, váže pravá 2, hned levá 4, 181, či. Levá 1 přes horizont 70, pravá 5 plus na úzké, 40, pravá 5 přes značka přes horizont, váže levá 3 utáhne 5, 5 pravý, váže pravá 5 plus značka a levá 4 dlouhá moc utáhne, váže pravá 5 pravý středem, 153, levá 2 utáhne 5 minus pravý, váže pravá 2 přes horizont, 40, pravá 5 plus, váže levá 3, 30, pravá 8 minus odboč za značku. 32, horizont hned levá 6 delší kolej, 20, pravá 7 tyč, váže levá 5, ano, 62, pravá 7 odboč přes horizont, 40, levá 7 minus delší přes horizont, váže pravá 6 minus tyč, váže pravá 6 minus tyč, váže levá 6 plus přes horizont tyč, váže pravá 5 přes horizont, 80, levá 3 přes horizont drž 150,
Pravá 5 minus přes horizont. Váže levá 4 hodin. Váže levá 4 hodin. A do levé 2 přes horizont drž. 70 hodin. Pravá 1 přes horizont 2x. 20, pravá 7 minus. Hodí potom přes horizont. Aha, 40. Pravá 6 přes horizont. Na horizont levo 150. Pravá 1 přes horizont. Na horizont středem skok bacha. 150. Levá 4 komprese, 40, levá 1 hop, 50, levá 5 minus přes horizont, 121 vlevo, retarder, pravá 7, levá 7, pravá 6, úzká, 84, levá 3 přes horizont 3, váže pravá 3 minus přes horizont, 101, horizont 40, levá 4 plus přes horizont, váže pravá 1 dlouhá, váže pravá 1 dlouhá, utáhne 3 minus hop, 150, levá 6 pič a 5, 42, levá 1 přes horizont 20, pravá 6 utáhne bacha, váže levá 6 přes horizont klouže, 40, horizont středem 50, levá 6 přes horizont pravý, 60, levá 7 plus před panel, 20, pravá 9 cíl, pravá 9 do cíle, 40. Dobrý.